Co pro vás znamená filmová hudba? Že se snadno dojmu. Kterému hudebnímu nástroji se nejvíce podobáte? Pikole. Já se bojím, že tomu violončelo. Jaký máte rozsah? Tatranská medvědice. Český lev, hezký lev, to je náš lev. Řeknete nám už to tajemství českých lvů? Sílu českým lvům dává Magnézia. Já vám schválně neřeknu, co uvidíte v dalším videu. Ale stojí to za to.